Sedm rozhněvaných gaunerů, tak se jmenuje film, který se promítal v Karvinském kinecentrum. Speciální je v tom, že ho vytvořili a poprvé promítali veřejnosti mladí tvůrci z Karviné. V kinecentrum představila skupina karvinských amatérských filmařů svůj film Sedm rozhněvaných gaunerů. Je to film inspirovaný vlastně dramatem z roku 1957, americkým dramatem 12 rozhněvaných mužů a zároveň filmem Gauneři z roku 1992. A pojednává vlastně o mužích, kteří jsou zavření v jedné místnosti. Přestaňte na mě pořád svalovat vinu. Nemáte na mě nic. Vůbec nic. Ale takhle to opravdu nebylo. Dobrý bože, vždyť je vinný. Natáčení museli filmaři zvládnout během dvou dnů, protože herci pocházejí z různých koutů republiky. Také se museli vypořádat se špatnou akustikou v místnosti. Museli jsme improvizovat vlastně tak, že jsme používali druhou kameru jenom na zvuk, na dubbing, takže pak jsme to nějak dávali dohromady. Nikdo z herců se konkrétně neučil celý scénář, ale vždycky se to řešilo pomocí střihu, že herec se naučil svoji repliku, pronesl repliku a došlo ke střihu. Ti vlastně, co to tvořili, tak to jsou moji kamarádi nebo známí, takže jsem se chtěla podívat na to, co udělali a co je napadlo. Určitě jsem zvědavý, protože je to můj styl, gangsterské mafie, takže tohle to jako mě bude zajímat. No. Plány na další natáčení filmaři mají a chtěli by alespoň jednou do roka karvinským divákům svou tvorbu promítat. Monika Danková, televize Polar Karviná.